A my sledujeme poslední nejrychlejší rozplavbu mužů na 100 metrů prsa. Stávající rekord drží Honza Kutil ze Slavie Plzeň v čase 1:05:86. A my přejdeme k vyhlášení mužů na 100 metrů znak. Jako třetí se umístili dva závodníci, Krištof Šefr, Jiskra Domažlice a Josef Moser, plavání České Budějovice v čase 1:04:25. Na druhém místě se umístil Aleš Malý, plavecký klub Litvínov, v čase 59:25. A na prvním místě v rekordu plzeňského vytrvalce Roman Mitriev, USK Praha, v čase 58:68. Blahopřejeme. A my sledujeme nejrychlejší rozplavbu na 100 metrů prsa v čele dráha číslo 5. Filip Škvorvaga, plavání České Budějovice, který si doplaval pro vítězství v čase 1:07:43. Jako druhý Prokop KVS Pardubice 1:08:13 a jako třetí domácí borec Bišov Slavia Plzeň 1:09:06. Takže to byli tři nejrychlejší závodníci v této nejrychlejší rozplavbě. Disciplínu 100 metrů prsa muži vyhlásili.